Jedna, dva, tři, čtyři, pět, poznáváme celý svět. Tak pojď, jdeme si hrát. Já šťastný medvěd jsem, zpívám si s úsměvem. Jedna, dva, čtyři. Mary měla jehňátko, jehňátko, jehňátko. Mary měla jehňátko, bílé jako sníh. Všude tam, kam Mary šla, Mary šla, Mary šla. Všude tam, kam Mary šla, to jehňátko šlo s ní. Tikoty, tikoty, víš, že myška našla skrýš. Když hodiny odbyly správný čas, utekla tikoty bác. Má ráda banán. Myška má ráda sýr. Slepička si ráda hraje se svým kuřátkem. Poznáš a stiskneš tlačítko kravička? Skvělé!